Chceš-li přesnou mušku mít, ti musíš kolalo kupit. Ti to už tady jednou bylo. Bylo a už je to tu zas. A když podepíši? Můžete jít. Myslel jsem, že jste muž zákona. Co je dobré pro kolaloku, je dobré i pro zákon. Vždyť jsem se neštítil ničeho proti vám. Život je boj. Vaši snoubenku jsem chtěl znouctit. Někdo v dolky, jiný holky. Podepíšete? Dovolte, abych se ještě posilnil dobře vychlazeným šampaňským. Ale prosím.